Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Ale Marley má na té videjko. Marley je kkt. Proč je cestování vlakem utrpení? Tak to já nevím, třeba nejezdím vlakem. Skoro 0, nic. Ještě než toto video začne, rád bych vás upozornil, abyste si zkontrolovali odběr, protože YouTube má poslední dobou fetiš na rušení odběrů. Víte, co se stane, když dojde cizinec na český nádraží? A tady dneska máte nějaký historický den vlaku? Proč? Protože tady jezdí krásný historický vlak. To tady jezdí normálně. A. Dnešní děti vychovává internet, my, youtubeři, televize, p***veny a ne jejich rodiče. Všechny vás zdraví o moji čokli u dalšího videa. Dnešní video bude o tom, co mi teda na cestování vlakem a proč by každý, kdo pravidelně cestuje vlakem, reagoval na tuto otázku následovně. Řekl byste, že české vlaky fungují tak, jak mají? Ale aby nedošlo k nedorozumění. Čet, ale jak se ráno může stát, já nevím, já nevím vlakem, ale jak se může stát, že vlak má třeba 3 hodiny zpoždění? To se stane jenom, když se tam někdo prostě dojebe něco na té trati, ne? Když se tam něco prostě rozjebe na sračku. Když se narazí do nějakého auta, ne? Jak může mít, nemůže mít přece jen tak jako, že se to bude dít třeba každý týden, ale že bude mít nějaký velký zpoždění. To může prostě nějaký kokot pod něj skočí, ne? Reálně, čo on jde. Nevím, já tak třikrát vlakem za život, no já taky, že jo. A hlavně jako, no. No párkrát jsem jel ze školy, no. A konec to nikdy nebylo spoždění. Ale to byl, píčo, to byla challenge, kam najít ten vlak vždycky. To bylo strašně hardcore. Cestování vlakem jako takový rád a vnímám to jako super způsob přepravy, který má spoustu výhod. Navíc je to poměrně ekologický a ekonomický. Jde spíš o to, že okolo vlaku hodně věcí nefunguje a někdy nejlepší na cestování vlakem. Jen co jezdí vlakem, řekni to. A čím teda jezdí bohatí lidé, nebo jako... Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Okay. Vlakem uvědomění, že dlouho nebudu muset jít vlakem. Kam tady není tma, ale když jsem jel ze školy, ty píče, jak byla bouře jak svině, normálně, že démon. V Pirátech z Karibiku na konci světa, úplně, že kraken. Vlakem. No a právě o tady těch nefunkčních věcech bude tady to tematicky opožděný video, který je záměrně zextrémněný a slouží primárně k pobavení. Takže vy, milovníci vlaku, o kterých je tento mím. That's not gonna affect my child. To je real jet, což je vlaková souprava typu Viago Comfort, která má maximální provozní rychlost 230 km za hodinu. Nehrotíte to, je to jenom p***l. No nic, jdem na to. Kamo, ježiš, já jsem teď vzpomněl jedno strašně dobrý typíče toho videa, kde tam týpek taky takhle řve po nějakým vlaku, já ho asi nenajdu, ale... Cestování vlakem může být vzrušující, ale ne ve smyslu, ve kterým si to člověk představuje. Pojď, už to jde za chvilku ten vlak, však máme čas. Ty nejezdíš vlakem, že? Já tady to. Moment for months and it's fine. Yeah! All right. Look at that, a 1953 E8. Woohoo! Oh yeah, listen to that bell. To je dosa přesně to, co dělá Marl v tom videu. Listen to that horn! Oh my god! Oh, she's beautiful! She is beautiful, yeah! All right! Oh my, oh! Oh, oh! Oh no, it's a BL2, too! Kaká sračka, ale představ si, že ten prostě jdeš kolem, představ si, že ráno jdeš na vlak do školy a potkáš tam tohle týpka, jak tam točí nějaký vlak. Čau, Fili. Jasno, ještě 13x to stopni. Jo? Jak to víš? Nevím, kámo, jako tak to stejný si můžeš říct, když ti v tobě padne nůž v CS-ku a seš oh! Jako v podstatě může mít cenu třeba jenom 60 euro. Jako pořád to je něco, že jo, ale i tak. Dobře!
80 minut opožděn. Poždění jsou s českýma a slovenskýma vlakama extrémně spojený a už je standard, že se třeba český dráhy omlouvají častěji než tvůj zoufalý ex. Zatímco třeba v Japonsku jezdí vlak na vteřiny. V Česku je úspěch, že dojede tak do... V Česku je úspěch, že dojede. No a když už to vypadá, že vlak přijel včas, většinou je to spíš tento random. Konečně přijel včas. Jo, však to je ten předchozí, jo. Vlaky se vyžívajou i ve stání. Pojď, klidně ještě bezdůvodně stůjme. Poslední spoj domů jede jenom za 20 vteřin. Kdy nám v jednom kuse dává naděje tento mindfuck? Kdy to vypadá, že vlak už jede, ale ve skutečnosti jede jen ten vedlejší. Ptáte se, proč jsou vlaky tak často spožděné? Omluv od dopravců bychom našli hodně. A někdy je to silnej bizár. Spoždění. Jak to odnali? Spoždění vlaku je zapříčiněno nekázní sportovních fanoušků. To je prank, ne? To je normální. Člověk se ani nemůže divit, že u nás funguje tady ten cringe prank. Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Ale jaký jsou opravdový důvody toho, že i když letíte do Austrálie, tak je nejtěžší dostat se vlakem z Brna do Prahy? Většina lidí si myslí, že za to můžou čistě dopravci, zejména pak České dráhy, o kterých koluje nejeden cringe vtip. Dobrý den, omlouvám se, že jdu tak pozdě. Jste přijata! A o kterých traduje legenda, že zkrátka ČD znamená ve skutečnosti čekám dlouho. Ale to, že existuje nějaká správa železnic, která je zodpovědná za to, jak fungují v Česku železnice, to, že má Česko jednu z nejhustějších železničních sítí na světě, a to, že většina zpoždění není na straně dopravce, to už lidi nějak nezajímá. Železničních sítí na světě, a to, že... Ostatní důvody zásady policie a lékařů nehody. No, kvůli tomuhle zapalu mě stojí nejčastěji, no. Závady hnacích vozidel. Čekání na přípoj. Že většina zpoždění není na straně dopravce, to už lidi nějak nezajímá. Ještě jsme nevyjeli a máme 30 minut zpoždění. České dráhy. Kinky vinky. Přijde tak kundra mě vyjíždí pořád na Twitteru, myslím. Proto to často můžou schytávat nevinní zaměstnanci českých drah. Přesně ty vaše poznámky, nebo já mám ten vlak zastavit. Jo, vy si taky nechte vaše debilní poznámky. Zatímco na správě železnic to vypadá nějak takto. A jak budeme řešit to zpoždění, co máme volit těm 30 výlukám? V Čilu, tady mě jezdí vlaky včas a v reálu to padne na český dráhy. Tím ale v žádném případě nedělám z dopravců svatý. Protože když jsem třeba 2 roky jezdil jedním a tím samým spojem českých drah, který měl vždycky, ale fakt vždycky 10 minut zpoždění, a v jízdních řádech se to za ty 2 roky neposunulo, aby to jezdilo včas. To už je na solidního vypínáka všem členům rady českých drah. Český vlaky mají ale samozřejmě i řadu výhod. Třeba sebevrahové častěji přežijou, protože vlak prostě nepřijede. To je strašný banger do piče, tenhle remix. Služby ve vlaku jsou na tom taky docela bídně. Co bývá ve vlaku zpravidla nejhorší je záchod, z kterého jsou lidi schopni udělat no-go zónu, do které si aj ten největší odpůrce respirátorů veme FFP3. Protože na těch záchodech bývá zechtaný a zestraný všechno. Někdy včetně stropu. Takže není vzácná tato situace. Asi už mi to přišlo. Navíc záchod je docela často ucpanej, takže se může stát, že dojdete na záchod, uvidíte ucpaný hajzl, ve kterým se houpe voda s oknama v rytmu jízdy, rozhodneš se teda, že půjdeš na jiné záchod, ale za tebou se vytvořila fronta, takže tě všetci budou mít za to hovado, co tu hrůzu vytvořilo. Mě občas... Ano, docela té reklamy máme jenom kvůli tomu, že máme 100 savů biškota, no. Připadá, že ti lidi záměrně používají ten hajzl nějak takto. Jinak si to prostě nedokážu vysvětlit. A aby toho nebylo málo, vždycky se najde nějaké hňub, který ty nechutný záchody zevnitř ještě popíše. A to často a je hodně tematicky. Vaše řídka a stolice. Nech tě také na klice. Ale samozřejmě, zabídnou úroveň záchodu nemůžou jen cestující. Můžou za to i jejich hovna. Ne, teď vážně. Za bídnej stav záchodu můžou samozřejmě i dopravci. No ale na toaletu z vagonu číslo 7 jděte do vagonu číslo 6 a ruce si jděte umýt do vagonu číslo 8. Protože se mi nezřídka kdy stává, že si chci umýt ruky a zpravidla nejede voda, není mydlo a nejsou i utěráky. Takže někdy se dokonce stane, že moje ruky jsou v horším stavu, než jsem si je šel umýt. Kdyby ty věci na záchodě doplňovaly tak rychle jak zrušení slev, to by byla rychlost. A to nezmiňuji tento úkaz, kde... No a počkej, tady, když měš to 300 máš 100, tak to asi jako něco je. Kde je ve vlaku ručník jenom nakreslený a reálnej chybí. Nikdy chybí aj celý záchod. To se tak člověk jde ve vlaku na záchod. A
tady prostě ten záchod není. No ale i v případě, že na záchodě všechno je, nemáte úplně vyhraný. V novějších vlacích jsou takový inteligentní dveře, které jsou často pokažený a spontánně se extrémně rychle otevřou. Obsazeno. Co je ale na těchto dveřích nejlepší je fakt, že zavírání je na druhou stranu extrémně pomalý. Ale to nejsou zdaleka jediný problémový dveře. Podle nálady a konstelace hvězd se otvírají i ty hlavní. Takže každý z nás, kdo často jezdí vlakem, zná ten adrenalin, kdy za tebou stojí lidi a ty seš ten vyvolený, kdo musí otevřít dveře. Další věc, kterou bych rád zmínil, je první třída. Člověk si představuje první třídu jako něco, za co se vyplatí připlatit, a jako něco, kde vám za tu cenu pomalu vykouří i taka. Jenže realita je úplně jiná. Často je to spíš tak, že si do první třídy sedají lidi, kteří to nemají zaplacený, protože tu první třídu prostě nepoznají. Za co jste platí za baru sračky? Člověka ani nepotěší, že poruchy vlaku jsou tak častý, že by se cedulí ohledně poruch dala udělat sbírka srovnatelná. Kamak, můžeš mít jedničku bez toho, aniž bys se učil piškota. No za ten free téma, no musel zúčil. A ze sbírání magiků. Vyměním hajt za vodu. Člověka nepotěší ani skutečnost, že sedačky nejsou někdy tak dlouho umytý, že obsahují ještě prach z Černobylu a že všechno skřípe tak, že by se z toho dal složit solidní song. A to nemluvím o zvuku brždění, který je tak hlasitej, že si vždycky kontroluji, jestli mi nekrvácí uši. Železniční doprava přináší několik dobrých výhod, jako například její finanční výhodnost. Pro milovníky ekologie je to zase eco-friendly způsob dopravy. No dobře, no ale teď jsme zaměření na negativa. No ale abych tu 2 hodiny nevyjmenovával nedostatky služeb, pojďme si říct, jak může vypadat jedna taková hodně nevydařená jízda. Když máš štěstí, na nádraží mají zavřenou pobočku. Kurva. Nebo se u ní někdo dementně vykecává. V tom vlaku jsou takový ty hrdy, kde vypadne hodno na kole, nebo ty novější. Takže musíš jet bez jízdenky, ale jízdenku po tobě chcou, protože nemají informace o zavřené pobočce. Podle mých informací tato pobočka funguje. Podle mých informací jsou vaše informace na píč. Nebo řeknu, že je tvůj problém, že se někdo vykecával. Koupíš si teda jízdenku s přirážkou ve vlaku, ale nemáš hotovost, takže chceš zaplatit kartou. Průvodčí mu samozřejmě nejde terminál a vznikne z toho toto 20-minutový drama. To se mně stalo jednou, já jsem teď chtěl koupit jízdenku ve vlaku a ten týpek mi prostě neřekl, já jsem chtěl platit kartou a já jsem to, že se to nikde kupal, já jsem nevěděl, že to musím říct nejdřív, než to nakliká. Jsem to samozřejmě naklikal a už to bylo a nemohl jsem to zaplatit, takže jsem měl za free, protože jsem neměl drobný. Já nevím, za 20 let se mi to stalo poprvé. Je za poslední týden 3x. Pokud se ti podaří zaplatit, chceš si jízdu zpříjemnit aspoň jídlem, protože máš hlad. Ale bufet je dostupný jenom přes mobilní aplikaci, přičemž nejede Wi-Fi, nebo naopak jede Wi-Fi a nejede ta apka. No ale když už máš to štěstí, že se do apky dostaneš. Kámo, Wi-Fi ne v busech a ve vlakách jsou ti největší pojeb, to je jenom bait, kámo, na to. Zjistíš třeba, že jídlo bylo už vyprodáno. Objednáš si teda aspoň kávu. Proč jste mi donesl vodu s jemnou příchutí kávy? Mně občas přijde, že se o nás až moc bojí. Co když má skrytou vodu srdce? No a pokud jedeš v Regio Jetu, řve na tebe do toho celou dobu reprák toto. Welcome on board Regio Jet train. Ve dvou jazycích. A přejeme vám příjemnou a ničím nerušenou cestu. Teď mi ho nepřijela dopřej, kurva. A reprák nejde z nějakého záhadného důvodu stlumit, tak se rozhodne, že tuto nevydařenou cestu zachráníš aspoň prací na noťasu, ale zjistí, že máš vybitý noťas a že nejedou zásuvky, které jsou tam jenom na flex. Do toho je tě vedro jak koko a ve vlaku se ještě topí tak, že by se o to dalo zapálit cígo. Okno je samozřejmě zaseklé a nakonec nejdou otevřít hlavní dveře, takže jedeš někam do prd. Rád bych řekl, že tato nevydařená jízda je nadsázka, ale bohužel musím přiznat, že v tomto případě vycházím jenom z osobní. Přejeme příjemnou a ničím nerušenou cestu a mají tu 10-minutový proslov o kokotinách. Zkušenosti. Drž hubu! Jenom se mi nestalo všechno naraz v jeden den. Lidi občas říkají... Kam to je taky docela troll, ty spáru mě o hudbách. Den. Lidi občas říkají, že mezi českýma dráhama a nebem musí něco být. Kromě toho, že je tam správa železnic, je to z určitého hlediska pravda. Protože za to, že bývám při cestování vlakem solidně nastavený, může i ten zákon schválnosti. Příklad. Mám na přestup 5 minut, vlak přijede vždycky, ale fakt vždycky pozdě. Mám čekat hodinu na nádraží, z českého vlaku je najednou japonské vlak. Úplně na sekundy, to už musí být kurva osobní. Ptáš se proč? Protože ti za hodinu jede vlak, vole.
Štěstí se mývala, i když jsem byl mladší. Když jsem jednou za půl roku vyjel vlakem, tak to dopadlo nějak takto. Vlak dále pokračuje jako autobus ve směru trojového vedení. Cestující se ohlásí na ústřední stavědlo. To je nejhorší, ty píča. Dál dokáže cestování solidně znepříjemnit tady ten nejrozšířenější parazit světa z čeledi hominidů. A mají to nejvíc v oblibě, když zapomenu sluchátka. To je ale počasíčko. Jejda. Ty tu tam je čáp? Vždycky se popotím, když na mě mluví kokoti. Ostatní cestující vás můžou vytvírat nejrůznějšíma způsobama. Od znechucení. Už tady bylo rozočí. Přes sockování. Nemáš pady na pučení? Já už 5 let nepoužívám hotovost. Však já mám terminál. Až třeba po pobodání, což je z nějakého důvodu ve vlaku docela častý a otravný jev. Nemám nic, možná kdyby si nekupoval ty skurvený piva, tak bys měl na cestu. Jeden cestující z ničeho nic zaútočil na jiného s nožem v ruce. Tipnej je třeba i tichý oddíl, kde má s tichem něco společného jenom cedula tichá zóna. A kde se občas dozvíte věci? No a co? Který jste opravdu nepotřebovali vědět. Ty jsi vyměnil moje kyselé okurky za ten sladký hnus od souseda? To si děláš prdel. On vůbec nerozumí koření na okurky. Může se třeba i stát, že budete muset celou jízdu poslouchat overrated hlášky z TikToku. Ty mi nikdy nebudeš roven. Pojď ticho a vole se Může se třeba i když stát, že v těm oddílu bude hrát na full reprát. Mně byla třešnička na dortu, když jsem musel poslouchat sexuální zkušenosti nějakých 2.15. Chlapi by snědli kilometr mýho hovna, jen aby mi olízali zadek. Nepříjemný jsou i tyto situace. Nedívej se na ně, kurva, budeš mít, že jsi uchyl. Zas mě někdo očuje, kurva. Ale upřímně se těm holkám nedivím. Hodně chlapů nemá v čumění na holky zábrany a hodilo by se jim říct snad jenom toto. Nechceš tomu čumění popcorn, prase? Bruh. Takže ne, aby někoho z vás, borci, napadlo dodržovat tady ty kretenské rady. Co děláš, uchyle? Zabitá je i situace, že je prázdnej vůz a borec si sedne vedle tebe. Ty píče, jak bych najebal, či? Nebo naopak, je úplně nacpaný vlak a borec zaskládá kupečko věcma. Dobrý, mohl bych si tady prosím sednout? Tam sedí můj camping salát. I když se říká, že kupé bylo vynalezeno prosek, a kdo tvrdí opak je průvodčí. Normálního člověka nepotěší ani to, když dělá totální okře na nějakýmu páru. Vy nebude moje jezení rušit vaše šukrny? Co se týče sporů, spory ve vlaku vzniknou kvůli sebe menší p***ně. Na vině může být třeba jenom otázka otevřenýho nebo zavřenýho okna. Ne. Nebo hádka o konkrétní místo v polprázdném vlaku. Nezajímá žádná tvoje průvodčí, prostě se seber a táhni do prdele. Bůh stvořil tyhle sedadla pro všechny. Ve vlaku je to prostě vždycky drama. No a samozřejmě nemůžu zapomnout na hluční děcka. Jako v těchto případech bych na ty děcka nejradši poslal tady tu chodící omeletu. Hey, nobody gives a shit what you want. Shut your mouth. S průvodčíma bývá taky solidní prdel. Jízdenku a studentský průkaz. To se mi chce někdy nutně na záchod, takže doběhnu do vlaku na záchod. No ale ještě než se stihnu vykcat, už nám je klepe průvodčí s podezřením, že jedu na černo. Dělej, vole, ty smrte! Ale zase se jim nemůžete divit, protože denně zažívají bizáry, jako třeba když cestující hledá 2 hodiny jízdenku. Vidím, že lístky si kupujete pravidelně, tak dneska to nechte být. Nebo když se ho někdo zeptá na tuto kretenskou otázku. Pane, prosím vás, kam mi to jede? Zas nějaký skurvený vyfetovaný pičo. Na tady ty lidi by se měli volat deratizateři. Nevím, s kam vám to jede, když nevím, kam jedete. Lidi, já jsem rád, že vím, odkud jede můj vlak především. Průvodčí jsou obecně aj hodně podezíraví a striktní. Na ISIC vždycky čumí tak 30 minut. To neřeknu, kdyby tam seděl někdo takovej a chtěl studentskou slavu. Ale proč to tak brutálně hrotit úplně pokaždé, nechápu. Tohle máme můžu uznat, teď tady máte smítko. Jáš prdr. Navíc průvodčí někdy kontrolují jízdenky tak často a nejsou schopni si vás zapamatovat. Kam mě končí ta píčovina na bus a na tramvaj
jede poslední den před školou, poslední den, 29. mě to vyprší. Myslím, že 30. zastaví revizor v tramvaji, tak se rovnou skočím po tu tramvaj, ty pičo. Příště posteru před vaším zrakem, abyste si mě konečně zapamatoval. Že když se chce člověk ve vlaku vyspat, nezbývá nic jiného než toto. Nebo myslíte si, že vás průvodčí ušetří kontroly aspoň v pátek od... Tak do busu si koupím, že jo, ale na tramvaj nevím, kdo bych koupil, ale nevím, co bych to stěl vůbec. Poledne, kdy vlak vypadá nějak takto a vy sedíte na zaplývaných schodech v davu lidí? Ne, on si vás vždycky najde. Prosím, jízdenku, pane. Jak jste se sem kurva dostal za tohle, byste měl platit vy mě? Nebo jste ztratili jízdenku a zůstal vám doklad s přesnou cenou jízdenky koupenej v dobu těsně před odjezdem vlaku? Ne, musíte to zaplatit znova. Lidskost jde občas prostě úplně stranou. Pane, vidím, že máte koupenou jenom místenku a ne jízdenku, takže si prosím vystupte. No a pak tady máme takové vzácné druh až moc hodných průvodčích, u kterých by vám snad klaplo i toto. Jste vy? A tak. Jistá podoba v počtu očítané. Ale samozřejmě průvodčí bývají i frajeři. Jako třeba tady ten průvodčí TikToker. Ale upozorňujeme cestující. Tak musím říct si, že tohle bylo vskutku originální a vtipné. Akorát vás poprosím, dejte okamžitě dolů ty haxny z těch sedaček. Nebo alespoň si sundejte ty boty. Nádraží jsou jeden velký bizár. A to hlavně v takových městech. Kurva, jsme to přijeli, když nejsme ani v Česku, ne? To je hrozně, jak tady ti lidi žijou. To jsme jenom v Přerově. Kromě toho, že je na nich obří koncentrace divno lidí a člověk má často pocit, že je to spíš sídlo armády spásy, se člověk v jednom kuse musí setkávat s nějakýma záhadama. To, že ti nesedí číslo z té tabule s číslem v té aplikaci, to vůbec neřeš, to je záhada, kterou ještě nikdo nerozluštil. No a při tom zmatku a hledání vlaku nám nádherně potrhuje atmosféru bezdůvodné troubení vlaku na nástupištích, který je užitečný asi jako hranice mezi Čínou a Tibetem. Nebo třeba to, že místo opravy hodiny... Welcome to Brno, kde raději škrtneme hodiny, než abychom je opravili. Co kurva, když tam někdo doslova vylezl, tak nestačí ty hodiny, to se jenom otočit a tam se to nastaví, kurva. Co dáš radši práci s ním to přelepit prostě? I prostě škrtnou. No a ještě než si řekneme můj pohled na věc a ukážeme si vystřížený záběry, rád bych vám doporučil službu NordVPN, což je program na změnu IP adresy. Proč zrovna Nord? Protože mi zaplatili a nejsou to citliví mučky, který by měli problém s mým contentem. Jak to funguje? Zapneš program. Připoj si třeba tady na ty hajzlíky, co se smějou našemu jazyku. No a v tento moment by měla být tvoje IP adresa zjistitelná asi jako důvod zpoždění tvýho vlaku. Navíc používání ne... Okay, a třeba na večerní... VPN, bez VPN kod Marley KKT. Už tady bylo rozhodčí? Já jsem se lekl toho grgu, to bylo dobrý. Tak, počkej, nerozešpej. Počkej. To je ono. Vidím, že si risky dlouhodobě kupujete, tak dneska to nechte bejt. To pražské nářečí jsou. Bejt? Bejt. No dobrý, to jsme se měli zítra už kdy. Vidím, že si risky kupujete pravidelně, tak dneska to nechte bejt. Dobrý. Vidím, že risky si kupujete, tak to dneska nechte bejt. Teď jsem měl jet, vole. Jakou mám motivaci tam? To je nějaký student vystudovaný angličtiny, kámo. On machuje. Co dělám? To nevím, vole. To fakt nevím, co dělá. Stop! Až zavře být. Ničím nerušenou cestu. Ne, prosím vás, kam mi to jede? Já nevím. Za 20 let se mi to stalo poprvé. Co děláš, Duchyle? Promiň, jsi dobrý, dál dobrý. Ještě jedno. Ještě jedno. Proč se usmíváš, že najednou se zajímáš na to? Výborné kyselé okurečky vyměnil za jeho hnusné sládké. To ne, to ti neodpustím dohle. To stačí ne, k***a. Akce. Nemáš plady na půjčení? Kurva. Klasik. To jste celý vy? Tak tam jste celý, ty vole. Tak mi ho nepřijeme dopřej, kurva. Co to slyšet? Že i celé nepíklo to?
dělej ty pohyby. No já tam chci tu hlavu, že jo? V tom. Klidně, ale to piče. Tak se to dělo. To asi neklapne na YouTube, ale. No, to je blbost. Jo, no to tam nedávej. Tak to dáme na stream. Jenom udělej dvakrát. No, pojď. Můžem? Ale máme i verzi pro YouTube. Oni jaci bezdomovci v Praze totiž mají terminály. Podle mých informací pobočka funguje. Ne, tak lidně, podle mých... To je ale počasíčko. Taky vám vyhovuje takové? Zima? Brr. Co? Co? Takové takové počasíčko brr. No, paráda. A chceš komu čumění prasety popcorn? Srnky! Tam by fakt srnky dostal. Na co čumíš okay. Prase, nechceš popcorn? To mi stačilo. To bylo good videjko. Ale... Nevím, Marma, legit bangry.